Ale udržuj si životy, jo? Až budou dole s nitrem na nitráka, pošleme double gule. To je naše jediná šance, jo? Já ti dám dvě dřeva tady. Hlavně jídlo, přijdou další lidi a budou hladoví, jo? Gle, tak rychle, pomoz Jelinhy asi. Hovno. No fakt jsem stýk, jo. Tak těmko. Takže impostery dostanu teda flákanec. Potichoučku. No jako je píchneš, jo? Injekci. Nebo to je špatná. Proč bys tím, kam když jsme spolu? Já jsem to trošku zaonačit. Dal jsem jeden. Jeden ze zhora, dal kapitán. Je, zapalte to. Já jsem dala dole. Zapalte to. Reveren bude blendit zase. Zapalte to. Počkej, pojď byl uhlík, vy jste dali ručně. Doprava. Vy jste to někdo dal schválně doprava někdo, ten uhlík? Ne. Já jsem ho tam někam dala. Myslím. Doprava. Já jsem ho dala na nějaký volný spot. Pravím to přihazuješ normálně to, jo? Já jsem to dal myší normálně, tak nevím. Jo, ale pak to vypadalo, že někdo vybral jakoby ty uhlíky předtím. Jo, kam chci jít, to je to někdo v tom pozadí. Já pojedu doprava. Necháte smazit, jo? Bojíš se velkého mýho sekáčku. Jaký kódek? Tak když mi nechali tolik kosti, tak... Škoda nevyužít, děláme hodně to tému. Jednu sínku, kdybys našel, jo? To já nemám odkud najít, jakoby já beru hledy. No jo. Tak pojď. Ne. Ještě 10 zů, abych si teda moc rád vzal. Nevím, jestli najdu. Pojď, Sýňa! John Sýňa? John Sýňa, no. Mohlo by padnout, třeba. Tak chceš tu sám, že tady chcípneš na gůlek. Dobrá mlha. Velice dobrá mlha.
Nepáš, že by to vzal pas, to je dobře. Dobrý. Mě asi líbí medvěda. Mě asi zabili medvěda, ty vole, nice. Jak dlouho je tenhle mlha? Vy jste byli medvěda? Záleží, jak je silná. Na medvěda někdo umřel, nebo? No, někdo na medvěda, ale medvěd je odlákaný, tak já vyberu uhlí. No, jo. Takže není zabitej, nemáme z něj maso, jo? No, asi nemáme. Okej. Okay. Nevím, kde skončil medvěd. Okej. Chtěl si udělat lopatu? Zpátky, jo? To už se nedělej lopatu, to už je zbytečný. A co si mám udělat? Potom zapaluje. Máme uhlí, rave, nějaký salopel. Zapálil? Sabo, no. Aha. Mám dva uhlíky. My jsme přicházeli, jo? Kdo všechno? Jo. Jediný, kdo byl na lodi, byl Mozi, no teda. Jsem v kuchyni, no, vedle mě, teďka někdo vedle mě probíhal, jo? Teď někdo vedle mě probíhal. Jo, to bylo zvěra. Ale jako to by to všichni zapalí, David, jo. Já mám dva uhlíky ještě. Tak počkej, teď máme rozbitou. Tak hoď dva uhlíky. Tak já ti ty uhlíky dám, no. Tak jo. Házíme. Tam někdo solo, to bych chtěl poslat bůli. Musím udělat totemy nějaký. Uhlí spálíme. Sabotaž je tam solidní, to je trošku zpozdí. Já to totemy nejdřív. Já to tam je. Vojkovi budou za chvilku, tak se tam vole, pošleme dvojkovi rovnou. Už je den, jo. Nějaká krátká noc. Bylo by fajn, kdyby ty goly ho fakt zabili, toho, co jsem poslal, ale to se asi nestane. Je. Jo, oni tam mě ho zachránili. Nevadí.
asi nikoho neupíchám reálně. Bude ti dotravit nějakou belinku nebo něco. A dlouho je rozbitá loď, to je docela fajn. To je hodně fajn. Nemají moc jídla, možná tady použijou na polívku, já ji otrávím. Doufám, že ji použijou na polívku. Necháme je tady. Půjdeme zpátky do vesnice, protože oni možná nedolutili veškeré kosti, co tam vlastně byly. A já je využiju. Dáme se tady dokupy. Gůly zabili, jo, toho střelce. Tak to bych nechtěl. To je škoda, no. Tam leží zbraň, ale nemůžu tam jít, protože nemám taky. Jo, tak vylučili. Mám spirit ještě. Tam nedojdu asi reálně, no. Tady nechci nechat. Tady máš dvě, no nebo sem. Tohle uděláme. Halo, je tady někdo okolo lodí, halo. Tady jenom máš dvě dřevo. Oni tam jsou, koukám ty vole. Oni tam jsou. Dobrý, tak ještě tady máme baráček. Ten je taky nevylučený. A je tady ty kosmičky. A je tady ty koslivce můžeme vzít. Děláme si luk. Ještě zkusíme zhoršit podmínky pro ně. Aby nevěděli, kam přesně mají běžet. Budeme reálně chvilku craftit, no. Děláme jeden steak, kdyby náhodou nějaký zničili, já se to nemusím starat potom.
Ne, ne, nebuilduj, vole, totemy, nepotřebujem totemy. Ty blendí, vole. Proč tam dělá totemy, když jich máme dost, vole. Nebo o něm věděj, je možná o něm věděj. Nebo nechápu. Vím, tam odjíždí. Myslíš, že jako zapomněli na tu sabotáž, co tam byla, nebo co? Já nevím, jestli ho dám, mám malo šipu. Vyvejstený čas, not bad. Já to je bylo vlastně v pohodě. Vyvejstili spoustu času. Vystřelil náboje nějaký. Jsem s tím vlastně úplně v pohodě. Dáme si dokupy. Potřeboval jsem víc těch, no, víc jsem potřeboval šipu, neměl jsem. Děláme víc šipu teďka. Já nechápu, že dělá totemy. Máme jich dost. Já chápu, že nějaký můžu zničit, ale já potřeboval byl 100% safe prostě. Tak prostě tam dělej, vole, kámoši nějakého toho největšího pod slunce, prostě běhej s něma, vole, olizuj nohy, prostě proč tam staví nějaký totemy. Olizuji nohy, dělím sabotáže.
Potřebuji surky volna na ty šipy. A jídlo. To si děláš, prdel. To je jaká past tady, vole. Dobrá pastička. No fuj. Dobrá past. No, problém je, že potřebuju najít heal, teď nejsem bojeschopný. Mě stačí fouknout a končím. Dobrá zpráva je, že nám načítají hodně rychle tyty. A vlk nesmí sem přijít. Tak snad tady není pás, to by mě tady nepříjemně naklo. Žádný loudánko. Trošku zahřejem, tady nic. Máš heal? Máš heal? Oni o tobě ví nebo co? Ne, už asi jo. A jak říkám, máš blendit, vole, budeš si zvolknout do tému. Měl si dávat sabotáže a blendit. Cože máš? Mám pistol. Navíc? Ne, ale mám pistol. Nepotřeme, bohužel zatím. Oni tady vybrali všechny surky, vole, ty sviňáci. Jsem guli, ale tam ty guli, on by dotek utekl na loď a nic by se z toho nestalo, je reálně. No, problém je s jídlem teďka, a to velký. Situace není dobrá, no obecně, vole, nemám prostě surky. Nemám jídlo. Dobrý powder keg. To musím pochválit, to je skvělý. Výborně, dobrá práce. Tam pošlu prostě. Mám milimetr, ale... Možná tam někoho sežerou. Já reálně nemůžu vykástit spely, protože vole nemám... Nemám životy. Jeden je ten, Matej, a
Já nemůžu použít spell reálně. Nemám hapka. Já nemůžu použít spell, protože mi to zabije. Fazi. Nokni mě, dej mě do postele. Doufám, že to neslyšeli na lodi. Jestli to slyšeli na lodi, mám problém. Já myslím, že budeme půlku životu, koukám, že mnohem méně než půlku. Ale na spell mi to potom stačí, no. Nemám právě. Potřeba to stejně. To je strašný, ty vole. Je strašný, ty vole, prostě jsme bez... Tam ty gůly potřebuju, vole. Tak tohle bylo vopindika, jo? Tohle bylo vopindoura. Potřebuju se tam rychle najít z těch gůlů, co tam běželi, tak ty nám dají to. Nice. Nic, tak asi uděláme taky výbušný barel, jak udělal Fast, to je asi jediný jako validní řešení. Počkej, tady byla ta moje kost, to oni vzali asi, bo to bylo dál. Oni možná vzali tu kost. Možná se otrávili tou kostí, doufejme. Jako hlava. Nepotřebuju, co to dělám. Dřeva nemám teďka. Jsem zpropagoval. Dobrý, kde jsou ty vole, ty gule aspoň. Plán je... Dohealovat se skrz ty guly, abych měl jeden spell a použít trojkový kanibaly. Těch gulů tady musí být víc, ne? Všech tak málo tady. Už jdou na medvěda. Dej fas. Ale. Nesmí nás snipnout ze zhora, no? Já mu odnesu jídlo. Najbe byl velký problém, kdyby nás snipli. Fazi. Pojď tady do baráčku. Hele, tady máš jídlo, aby se stalo. No. Ty máš barely? Mám jeden výbušný ještě. Výbušný. Hele, prosím tě, máš hodně životu? Kolik máš životu? Čtvrtku. Hele, udržuj si životy, jo? Až budou dole s nitrem na nitráka, pošleme double gule. To je naše jediná šance, jo? Já jdu se podívat po nějakých těch gulech ještě tady. Já jsem teďka tam vlevo, ty toto, pět mám.
5? Ok, tak super, tak, tak mi uváž. Ale pak si tady budeme kempit a pak pošleme double gule a pak půjdeme na loď, jo? To je plán. Jo. Čak, zvířel je double dead, ne? Říkali. Já nevím. Jsem slyšel od týmka, že je double dead. Máš dřeva? 6, třebaš? Dej do toho, do benče za tebou. Máš to, 7 tam je. No a plán je, že dáme double guly a poběžíme k lodi a hodíme barely kolem lodi, nebo na loď vylezeme a hodíme barely, ale asi nahoru nevylezeme, no. Takže to hodíme to. Máš tam tři vařeny. Nemáš ještě jednu ingotu? Nemáš Sabana, ještě. Ale podívám, jestli někdo není. To asi nebude, no. Dobrý masíčko, dobrý. Oni nemají nitro, ne? Pošleme double gule, jo, pojď sem a já pak můžu do postele, protože mi to nokne. Pošleme toho, okay. Co bude nejvíc, na, co nejvíc dole, jo? Co nejvíc dole, co je? Pojď. Nejvíc dole. Dobrý, žiju. Dobrý, ber vybušní barel a jdeme. Ideálně, pokud máš ještě životy, dej mi ho před lodí. No, pokud se tě nenabít, tak jo. Počkej, podívám se, jestli vůbec toho mám. Mám to. Dobrý, máme vyhráno. Vteřina mám na mohu. Do postýlky, Týmko, do postýlky. Ne. Ale to je Týmko s fazem teda, jo? Taky mám takové jako tušeníčko, no. Mně teda failnuli to nitro, předpokládám. Vzhledem k tomu, že už je Blizzard. To se stalo vlastně? No, z vejráčů jsem blbě chcíplý, Linhy blbě chcípl, Glee sežral medvěd. No jo, Chuson a jeho Mission Impossible, no. A prosím tě, já tě spamuju, že máš blendit fazy, protože máme 12 totemů. A v tu chvíli... Já jsem si začátku blendil. Neposlouchej, když je tam 12 totemů, tak neriskuj dělat totemy. Radši úplně lízej někomu boty prostě, aby si byl 100% safe, že jo? Když je 12 totemů, tak prostě nepotřebujeme další. Prostě běhej s někým za ručičku a jsi úplně jako největší bráška na světě. Já vím, a já jsem pak vylezl nahoru a udělal jsem si dva powder kaky z toho uhlí, tak už jsem ty se powder byly dobrý, ty powder byly výborný, to jo? To jako a, to bylo a už jsem se nemohl vrátit, že jo? Díky nikdy. Rozumím, ale powder byl dobrý. Ty vole, Týmko,
Co je? Vždyť fas, vole, nebyl dva dny na lodi a ty řekneš, že je v pohodě, protože ti dal pár uhlí, ty vole. Co to je? No, no. Já jsem jim řekl, že je v pohodě, ale hlavně jakoby co to ovlivnilo, že? Ne. Expanse. Tak pojď, nějaký dobrý spely. Ty vole, úplně na hovno, ale úplně na hovno. No jakože, mohli být horší. Ne, mohli být horší, mohli být horší. Jako viděl, že má Glee kost, jo, svou a zabilý za to. Glee měla kost? No, Rebe říkal, že Glee měla kost, no. Oho. Ty von, tak jsou dobrý spely to. Tak Glee je kost totiž, že jo? No. Aha, on říkal, ta Glia ale kost a zajebali. To všechno vysvětluje. To vysvětluje úplně všechno. No, odvykli jsme si, no, hrát proti dvou kanibalům, dvou mlhám. A počkej, a oni, a teď ona byla, ona nebyla mrtvá. Ne, nebyl je takovej problém, to bychom zvládli, a prostě tam cípali strašně moc lidí, úplně blbě, že jo. Aha, tak jo. To nešlo, pojď vůbec. Právě prvě říkat, že jsi kost, Gli. Jo. No, on mě najednou začal mlátit, já jsem stála pod ním. Měla jsem dřevo a sekeru a najednou začal řvat, že mám kudlu a začal do mě mlátit a já jsem vůbec nechápala, o co jde. A to už bylo po druhý? A pak... Ne, to bylo poprvé, já jsem umřela na medvěda, protože jsem byla někde, jak neznám tu mapu, že jo, slyšela jsem jenom Linhyho. A Linhy řval lodička, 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 tak jsem šla za ním a skončila jsem někde a najednou mě načaržoval medvěd. No, ale prostě... jako to je reálně problém. Ne, protože Glee vyběhla z toho, koukla na mě a měla prázdný, ona neměla sekeru, měla prázdný ruce a pak dala do ruky sekeru a říkala, já měla sekeru a já úplně, no to jsi neměla. Tak jsem zničil, no protože hlavně Tymko řekl, že Fasto není, protože mu dal všechno uhlí a je kámoš, jo, tak jsem furt řešil, kdo je druhej. Fasto není, ale že Fasto vypadá v pohodě, že je no právě, alkoholu. právě, on nebyl dva dny na lodi a ty řekneš tohle, jo, tak já si říkám, tak dobrý, tak asi víš tohle. V pohodě. A nechce být, no. Ale bylo takový blbý, že jsme honili, vole, furt jednoho impostera, jo. To jako to... Jste honili Mazio. Taky mu se to líbí. Co je tam no, takhle, no, jako, takhle, reálně problém byl trošičku aim kusonka, jo. Nechci no, nic. Jako podlová době, no. Kusonku. Ale boha, dva náboje jsem trafil, ty lopato. Dva náboje jsem trafil to, že ty si mal heale do píči z Narny, je to tam no, no počkej, ale ty si trafil dva náboje z šesti, takže protože jsem měl čas vyhealovat. Jo, ale problém já je, že... Já tisto náboje jsem nemal, ti šíbe, já jsem... Tak to, jestli si mě vybral, tak měl... Já jsem seriózně, mám čtyři náboje dokopy, dva jsem myslel, dva jsem trefil. Počkej, Zvejra měl tři náboje a moje tělo, tak já měl devět nábojů, jo? Takže... Ne, počkej, tři jenom. Dva jsem vystřelil, takže sedm mikrů. Já jsem tam nehával. Počkej, měl já jsem koukul do mrtvole, byli tam já tři. Já jsem nehával vzadu někdo. Fakt. Tak si ty je tam nechal v tom případě. No já jsem tam ty je... Za plný stek si musel být. Tak ale já jsem mal plný inventár a já jsem nemohl brát všetko. No, no. Ach jo, tohle se hrá prostě... Já jsem... Je to Tymko. Jajajaj. No, nevím, už ani nevím, jak se hraje ten Tralčede. Co budu s tím dělat? Cere, Pivare. Pivare. Prostě ona ta hra buď mi nedá, nebo mi ho dá na approachi. To je v prdele. Buď mi nedá. To hra je jako ženy. Buď mi dá, nebo ne. Jo, dávám to. Nedala jsem to. Tak, jo, no. Klid tu řídit. Zapaluju, jsou tam čtyři. Dávám nezora. Pět. Šest. Nějakej koní. Kolik ta jich je? Sedm nebo osm? Osm podle mě. Zvejda přiložil a pak ještě přiložil někdo, nevím kdo. No já, ale nejsem si jistý, jestli kusoneček dával, jo? Taky můžu to teď pohodí. Držet na ten vánek, že jo? Jo. Ten vánek. Na stovku. Tak já jdem ten vánek nebude plnej. Ano.
Jubi, kaptán. A Jubi, kaptán. No, dobře, já jsem si hodil asi jedno. Zkusí pakka. Tak, teďka by měla být pohodová hra, jediný problém je, že tady je velký spalování, no. Takže prostě fakt potřebujeme dotáhnout úplně všechno, co najdeme. Takže jakmile se nám začnou ztrácet uhlíky nebo něco, bude problém. Tak, vybereme tohle, kdyby tam byl náhodou klíč. Tak to máme na luk, když tak. Fajn. A není. A není. A není. A je. A teďka barel. A pome. A není. Děláme asi na dvě otočky, no. Děláme na dvakrát. Slyší mi někdo na lodi? Halo, halo, halo. Halo, halo, loď, halo, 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 Reve, nebo kapitáne. Ano, už jdu. Tady budou uhlíky ležet na zemi. Jdu si pro ně. Jo, já tady na růžku, nevím jak to vyřeš. A máš dvě lahvičky, schovej někam. Kam? Někam do truhle, někam schovej. Tak, potřebuji miličko. Na zatopení. Tak, teďka potřebujeme surky. Dobrý kliček, hovado. Rychle vylutit všechny ty venkovní hovna v okolí. Ještě stihneme. Kosti tady schováme zatím.
Dobrý klič. Rychle zbraň, ty vole, já potřebuji najít ten, vole. Potřebuji najít jednu... skrepiček. A nebo šavly, zkusíme, že jestli mi padne šavle rychle. Dělej, šavle, ne. Ne. Skrepiček. Ne. Já nechci vylepšovat kukátko. To mě jako bolí, jo. No to jako ne, no. Dobrý, tak vezmeme uhlí a vrátíme se. Nejspíš mě zabijou teďka, no. Nejspíš mě zabijou guly. Zkusíme dojít na loď. Takže tady nebyl skrepiček, je skamas teda, jo. Dobrý, dobrá zpráva je, že neposlali guly, což znamená, že tady jsou nějaký slabší hráči, očividně. Lopata, ok. To je divné, no, že lopata je zahozená tady. Marko? Šavle. Ne. Jdou asi po mně, běžím. Kdo je kaplan? Já. Proč jsi zahodil lopatu, co máš? Vykopal si tuto, jo? To je, už je nepotřebuju, mám 10 kostí. Nejde po mně, kdo tady chybí? Kdo tady chybí? Však šlo to po tobě, ne? Ne, já neviděl. Můžu si vzít ta dvě, jo? Já pak udělám lidsky, já mám 10 kostí. No, chybí... reverend jenom. A už mi to neberte, pohádku. Přehodím 4 uhlíky. Okay. Tak si to jen s sebou, Linhy, Tomaso, a já udělám lidský. Jo, tak já se radši. Ale už máš ty polípky, aspoň jedno. Počkej, hlavně já udělám taky pak lidský, ne? Kdo bude řídit? Jo, ale je mi mám hlavně zapal, že bych nemáš, jo, vlastně za tebou, po tebou. Už by tam nemáš žádný další. Ne? Tady bylo milion, já to najedu. No, tak to je super, no. Zapalu bych najedu jenom jedný, zvej, no, kolik máš plívek. Gli, dej dvě lahvičky fazovi, co jsem ti dával, dej fazovi ty lahvičky. Tinko, zvej, ti dá. A tak pojďte někdo řídit. Věra dělá už. A já dělám lidi. Kde jsi? Babi. Co ti mám dát? Já bych se potřeboval ale healerky, lebo jako zvrchu toho jsem ztratil na jedna. Já bych si tipnul, že jedna je Gle. Kdo tady je? Já. Víme, kdo to je. Nechod za mnou a běž na loď. Nechod za mnou. Víme, kdo to je? Nechod za mnou. Jak asi nemám jít za tebou, když mám jít na loď, ty troubo. Dobře. Víme, kdo to je? A ty? No já, těžko, když po mně všichni bylové, dobře, takže seš to ty, já jdu za mnou. Kde jsou ty gulové? V tom v té boudě. Tam vykuchaný všichni. Dole? Ne, no dole. A jo, ok. Dobrý. Nevíme, kdo to je. Gli je trošičku divná, jinak nevíme. Já mám dva barely uhlí. Jo,
tak mi řekni, že to šli po tobě, oni si myslí, že to šlo po mně, řekni jim to. Srabík dobrý. S vylepšenou sekerou si nebojím ničeho. Ještě pastičky by to chtělo. A luk ideálně. Věděli jste, že když rozbiju vylepšenou sekeru, ty bednu, spadne z toho víc dřev? Bo jedno, myslím víc. Mám pocit, že oni zajebali nějakého impostra, ale myslím, že ten... Jo, to je, počkej, to mi bude zima, bylo tady. Ojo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 j
Když tohle zahodíme, my ještě snad trošičku zahřeje. Byla mlha, double glue jako nebudou, ale nemají moc malý mlha. Já bych hrozně pasti mohl, pro jistotu. Trošku se bojím, že na ně pošlou guly. Tohle tady zasnu, to se ještě může hodit. Děláme si čaj. Dokonce dva. Tak, tohle je dobrý, ale chybí mi jedna síňa. To
nejde po mně. Jo, dvě kosti dnes jenom. Já začnu žát lidský, no. Možná předčasně na to. A je. Impuls třeba si dobili loď, GG. Tak to jsme v piči, no? Tak tím pádem jedna není glip, protože by tohle nezvládla. Prohráli asi, no. No víc, jdeme domů. Cipali. No, tak nejsou vězení, že jo? Mají dobitou loď, vole, nebo něco. Jak víš, že je odpravená ta pěnka? Já taky vlaju, no. Kdo to je? To Linhy? Tam já. To... Nestřílej, vole! Ty jsi impostor. Je to Linhy? Nejsem to já. To možná udělá. Nestřílejte, nejsou barely, uklidněte se. Ale počkej, to možná actually na to nebude. Je to nejsem, nejsou barely. Ty polívky byly otrávený, že jo? Jo, to mazy není actually. To až teď co vařil ten, jo? Není to ref, a není to ref by the way, jo? On to je bar... Není to ref. Není to ref, říkám, není to ref. Já jsem říkal, že to není. Jo, protože on střílel do mě. Není to ref, není to ref. Polívky před kuchyňou jsou otravený, jo, na ně bacha. Pracuji na tom. Můžete mi teda říct, co se stalo, prosím? Ty polívky, co byly na zemi, byly otravený. Že jsi to nás zabil s revem? No jasně, ale že by měl dva jedy, jo? Chce ještě někdo antidot? Já potřebuji, máte lidský jídlo nebo nemáte lidský jídlo? Jak to, že jsi žádný nedělal všechno? No, nejsou tři otravený, Timko, Timko, máš tam uhlí, já odjíždím, jo, čas. Máš tam uhlí vnitř. Okay. Já jdu říct. Já jsem byl přes noc vpravo, jo? A... Ok. Uhlí tam máte v boileru, jo? Čau. A ostatní jsou z toho taky otrávený, jo? Já jsem si třeba svoji polívku dal a otrávený nejsem, jo? Já jsem si svoji polívku dal a otrávený jsem, jo? Jestli někdo vzít tu jeho mušketu, to nebo... Pas to není. Toto tam bylo. Ty... Doprava, nebo kam, no. No tady už, jeskyně je vylutěno a vpravo je vylutěno taky, já už jsem byl v baráčku, jo? A nahoru slezl? Ne, nemám čím. Ok, já tam vylezu. Ok. A nechám ti jeden barel tady u vylezu, jo? Já nahoru. Mám dva barely, pohoda, jo, mám okay, dva. Ok. Jak se tady linu mušky to z těch jebnutý, vole? Když nemáte nic uvěřený, no ne, on tam prostě naběh, nikdo to nehlídal, já jsem byl jinde. No tak to máte hlídat do prdele, jo?
No to je, jo. Asi nemáš svou polivku, Reva, že? Ne, ale hlavně oni byli odpálení, takže... Hala, a ty double guly šli kam jako, co se tam stalo? No na čupu na Areva. Teda na Glee Areva. Ne, Glee a na mě. Okej, okay, okej. Okay. A vy jste na to umřeli jako oba dva, jo? Ne, jsme všechny, ale čo jsem přišel zbranou. Já už jsem tady žil lidsky v noci, no. Jo, tak a, taky už jsem na lidském. Důvodně jste, ty. Je tady to, Týmko, odneseš barely, já půjdu pro lidský jídlo, vole. Můžu, no. Jenom jeden tady, počkej, a uhlí tady vedle, počkej. Já budu v té vesnici, jo? Jo. Pojď, ale lidský. Bude lidský? Jo, takhle, a kde? Dopředu, jo, možná. A kde je faz, vole, nevidím. Bude někde vepředu faz. Ve vesnici, nejde. Přišel někam do vesnice. Aha. Já málo životu, jo? Zdíva. A někde střelba, vzadu. Hm. To není dobrý. Halo, halo, info? Info? Já jdu do vesnice, já si nemůžu dovolit. Takhle, možky to nemá žádný, jakoby... poster. Nice. Někde vzadu. Nechápu. Kdo tady je? Já, vole. Počkej, tam se běhne. Střílí, jo? Kde tam? Tam vlevo. Pojďme. Před náma vlevo. Tam jak jsou vlci. Aha, no tak jdem tam. Nemáš heal, že? Heal máš? Ale, heal? Ale... No mám, no. Halo, halo? Ne, tam jsou vlci, nechoď tam. Nic, no. Ale vezmem rychle uhlí a na loď. Nebudeme běhat, nebudeme běhat. Na loď. Tady každopádně někdo byl hodný, určitě nechal tady lidský maso. Tady nemáte tam něco na u sebe? Ne, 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 já a Fas jsme tady. Pojď na loď. Tak, tak já ti... já ti za... dovnitř, já udělám 2 če. A jo. Jo, tak mi dej če. No, jeden hážu na zem, vem si ho. A udělám. Na loď, já mám 4 uhlí. Počkej, vem to na loď. Tady. Co mám vzít to tam? Jo, já nevzal to uhličí. Barel jsem ti hodil s uhlím. Kdy to má? A ten uhlík jste vzal, jo? Já do toho barelu jsem to dal. Ale mrzno. Dobrý, tak pojď. Jdem. Já taky mrznu tam masivně. Mám 2 uhlí. Ty jsi tam střílel s Chusonem? Jo, mám tam Chuson pana střílel. Dostal jeden hit. A Lini je stále ve vězení nebo není? Mám polívky hotový. Je stále ve... a je jsou lidský? Když to máte otevřený. No, otevři, já dostanu jo, vole, sorry. No, já dostanu knock, jo. Double door, to je otvíram, jo, dobrý. Je mi zle. Kde polívky? Polívky. Ale v kuchyni na stole. To si jako odvážný si zapolerem, vole. Tak jako mám všechno zamčený, já jsem sám na lodi, víš. Já mám, dobrý. Ale co mi? Tady jsem. Jo, ale já, že si někdo vykřel. Přihodil jsem ti 2 kosti, jo? Mazej, tady máš ten tvůj barel. Jo, přihodil jsem 2 kosti do kuchyně, jo, do toho. Jsou jako v pohodě, někdo? Pokud ty tvoje byly v pohodě. Přijde někdo podle mě. No. Má být 5 kostí, 2 masa jsou, ano. Jo, v kuchyni. Ano. Zatopte někdo. V kapitánsky zatopím. Zatopuju v kapitánsky. No a Reva je dvakrát, nebo co se stalo? Umřel někdo?
Ten byl na tom vraku. Jo, to je true, on byl na vraku, on tam mluvil, já nevím. No a ta střelba, česonka byla podle mě na reva je po druhý. Ne, reva to nebylo, on byl jako vedle lodi, já jsem mu jenom ujel. Na mě, ale čusu nemá. Heal nemá nikdo, že? No, ale z jídla se sem vyjel. No, potřebuji, děkuji. Já tam hodím 3 uhlí a dojdem na konec. Okay. Tak už to mázat nebudu teda. No, hele, a jak to udělám? Budeme lidat loď? Kolik nás tady je? No, je nás 5, pokud draba žije, takže jako asi čeho. No ne, jako jestli půjdeme všichni na medvěda, tak jsem to myslel. Ne, necháme jednoho. No tak v tom případě já tady zůstanu. Já nepotřebuji, vemte si sebou, já to zvládnu. Já mám, tak mi jde, já ti dám luk a to, vole. Ok. Protože po vás asi nepůjdu, po vás půjdou spíš guly, že jo? Já mám vylepšenou totiž sekirku. To by byla super na guly, ale jo, jak... Na, ještě tohle, musím. Barel. Jo. A klíče nemáte? Klíč? No. To byl bílá. Kdyby měli klíč, vem od něj klíč a vrát se, vyměníme se. Tady musí být klíč. Taky mám klíč. Potřebuju polévačky. Dám ti jednu. Ale jako je to blbý, vole. Co je blbý, vole? No že jako taky nemám potom, ale dám ti tady, ne. No já jsem úplně v píče, jo. No to se vám ještě taky, dobře, tak to mám, já jdu na medvěda. Jo. To mě zvládnou. Jsou nahitovaný, jo? Jste v pohodě všichni? Ale co tam jako vyvádíte? Ještě běží pár gulů, ještě tady běží, ale jste v pohodě, jo? A jste to zvládnou. Ale gude po medvedovi, nice. Já mám hlad. Linhy se zabil sám, Linhy se zabil. Tak to je mi líto. Já mi zlá. Jo. To čo? Tak aspoň trochu loď, udělám čaje, možná jim odnesu čaje. Nevím jak to funguje, ale že i když budou otrávaný, měli by hřát, myslím. Jo, on je tam na lodi, vidíte u kormidla? Tak to nevím, snad to dojdou.
radši. Ne, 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 not, not like this. Ty vole, susonku. Mě vypráváš o ty troubo. Ne, ne, česonku, ne. Ne, česonku, to jsem posral. Ne, to nikdo neviděl. Stačil jeden hit. Je na lodi, jo? Je na lodi vzadu. Já vím, je. Dobrý, dobrý, já jsem to posral. Mám v sobě jeden náboj, kdybys potřeboval potom, jo? A jeden uhlíček. Asi počkej na kámoše, já jsem to čekat myslím. Čekám, čekám, nebo. Já jsem double dead tady vpravo, mám v sobě klíč. Já jsem double dead, mám v sobě jeden náboj, hodně na čaje. Mám na čaje potom 15 bylinek v sobě, jo? Tady, tady. Ne, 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 mám je v sobě. Tady jsem vpravo od vás, jo? Na ledovci. Umírám, čus. Tak to jsem posral, no. Aha, já jsem ve vězení ještě. Let's go. Běhá dole u vězení, u těch, jo? Běhá u vězení. Běhá. Tak to jsem neviděl. Česonku, já jsem s česonkoval, ty vole. Já umřu asi na zimu, ty vole. Mám 15 bylinek. Je teďka v boilerumu je, jo? Zvejdo, asi umírám. Umírám. Já u mě trfil. To jsem pojebal. Já jsem to prohrál. Kdyby ho zabil, tak vyhrajeme. Já bych udělal, on by byl nocnutý, já bych udělal polivčičky a ta čajičky a udajeli bychom. Tak to. Jaký je stav? Čo jsem na lodi, já jsem dead. No, tak jsem to prohrál, lodi. Já jsem to prohrál, omlouvám se. Ten kos se odpálil, nebo? Nebouchl ten, ne? Nazdar, fazíku! Nechtě říct. To je ty špíno. To je moje chyba, já jsem to sesral jak vole, jak blázen. GG. GG, no. Moje chyba, já jsem netrefil čekat mušketou, bohužel. Je ti, je, já. No tak to snad ne, já myslím, že on měl mušketu. Ne, no, já jsem to posral, sorry. Já když si vyběhl z té lodi a ležel jsem na zemi, tak jsem si... Mám tři nejhorší spely. Pěkně čusona, no. Aj. Tak, to je mi zle. Já jsem, mám kapitána a tři nejhorší spely ever, jo. To je blbý, vole. Trošku posílíme ten, vole, approach. Protože stejně vyhrávají kromě tím. If your craft requires... Dějte na ty spely, jo. Doppel, Whitehouse a už. To je mi zle. Ignore the blandishments of these fools. Hey, I was once a sailor like you.
To bylo karma za to, jak jsem se tě smál minulou hru, no. Bohužel. Instant karma. Ale já jsem aspoň trefil, ty jsi netrafil nic. Trefil jsem, no, tak to bylo. A kolik by jsi měl života? Já jsem má full. Fulečko, potřeboval jsem jeden hit dat, no. Ne, jakože já, teda keď jsem začínal fight, tak jsem mal... Já měl vylepšenou sekeru, kdybych dělal jeden hit, pak ty se sekám, no, ale nechtěl jsem jít bez hitu do fightu, já měl málo. No, málo musel ne, som no. ťahať Farifuka z Narnie, lebo akože Linhy, ja neviem čo tam robí. No Linhy umřel pred lodi, no. Když zdravíš polivky, tak máš zdrhnout dva, ne že ja nevím. Linhy dostal normálne mušketa treatment, som počul, tak 7 výstrelov do kopy. No, ja som hlavne to, ja som byl jeden z tých, kdo měl mušketu, jo. No ja nechám to správne. Já jsem jako chtěl jsem utíct, ale viděl jsem tam mazil, tak jsem si myslel, že ho tam jebnu, ale já jsem ho netrefil. A je, je. Já nechápu, jak se stalo, já jsem myslel, že budu mít fast a zrovna klí nebo jiné nebudou mít nic a vemu si můj luk. No každopádně se mluvám, jo, já kdybych trefil jednou kusona, tak loď je dobytá a mám pro vás pět čajů z Linyho na dojezd, no. Ale no. Netrefil jsem se ani jednou. Čusonika, jeho Messiho nohy to vyhráli. Každopádně, Čuzno, já jsem totiž umřel, tak já jsem šel za tebou na loď, po těch double ghoulech spiritem. A já jsem tím spiritem ve skoku prostě, mě se mi... Jakoby, že se mi ve obrovském skoku prostě ten spirit zrušil, chápeš? A já jsem umřel no. jako na dopad. Umřeš, no. Zvejra 2, počka 0. Ale reálně, jako mazy... No. Asi hlavně dopustilo to, že Linhy měl mušketu, protože ty jsi zmizel z lodi a přišel si až za já nemohl dřív, já nemohl dřív, já jsem chtěl jít pak začali guly, myslím, že to je na mě a už byla noc, tak jsem tam zůstal, že jo. Byl jsi extrémně sus, no, tak jsme já prostě... Rozumím. Já nemohl se vrátit. Ale zase na druhou stranu, já jsem dotáhl, poslouchejte. Jestli se může být sus, ale počkej, ale kdy mě nepokryla, jako? A to je jedno. No poslouchej, ne, já dotáhl čtyři, počkej, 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 ne, počkej, počkejte. Něco, dotáhl jsem čtyři uhly, dva laudána, odeběhnu, vrátím se, přinesu dřeva a zase uhly, zase uteču. A jenom prostě nepřijdu v noci. Podní noc jsem jenom přišel. No ale Glee byla právě, že strašně jsou spáč řídila úplně katastrofálně. Jo, jo. Když jsem dal dvě otočky s uhlím a dřevama. Na začátku někdy pak se extrémně dlouho tam nebyl. Počkejte, ale já jsem myslel, že to byl ještě si přines laudáka, který mohl být klidně otrávený. Co? Tyvo, já jsem byl podle mě jako, jenom jsem chyběl plný noc, jo. Ale mě ty přišel na tu loď a pak byla hnedka sabotáž, jo. Takže... On to natajoval. A pak si přišel a byla sabotáž, když si odešel. A nebyl zase nikde jako nic si neřekl. Jo, mě si vole nevěřil, že nám ještě gůlové, když věřil, jsem viděl mrtvolky. Uviděl jsem mrtvolky. No, ale až potom, co jsi viděl ty mrtvoly, že jo, tak prostě ještě jsi říkal, ať za tebou nejdu. Mazi jde směrem na loď a říká, ať za ním nejdu a já říkám, a jak mám jít vole asi na loď, když to s tím směrem nechci. Ne, ty jsi udělal takovou otočku, tak proto jsem myslel, že mi chceš jebnout. Protože jsem nechtěl jít přes vodu, že jo, tak jako. Šel jsem nejkratším možným způsobem k lodi. Já jsem odjela. Zapaluju 4. Já jsem ho nedala ještě. Nevím, kolik poradí jsem dal. 7 jich tam je. Je tady větší spalování než normálně, tahajte mi dřeva, jo? Je to větší obtížnost ještě o něco. Tahajte dřeva. Všechno mi tahajte, hned. To je kapitánovi, aby měl kód, ne? Vole, kabinety, vole. Čak toto tretí nechám, páči se. Pas, vezmi ty plný uhlí a hned to přines zpátky, jo? Potřebujeme fakt ho pojíždět. Kde najdu nějaký zvířátka? Tuleně, dál. No to na zemi, já to vezmu. Mě by zajímalo, víte co, když tam hodím jedno uhlí a popojedu.
Jak moc velký to rozdíl udělá, kdybych popojil takhle třeba 10krát, anebo dal 10 uhlí a popojil najednou. V rámci nějaké setrvačnosti, jestli ten dojezd by byl úplně totožný. Co neseš? Nesu jednu uhlíčko, udělám si baťoch a ještě tam jsou další dvě, které nevzal inženýr, nevím proč. Kde tam? No, hned na druhé straně. No, tady přijdem to uhlí, dej si to tam, já si tady jenom vycraftím ten bagel a jdu do hajzlu. Já jsem ho vykopal, jo? Já tam děkuju. Tam ještě jsou, v saních jsou ještě dvě. Tohle taky můžeš si vzít, to nepotřebuju. To na lodi asi potřebovat nebudu teďka. No, tak i když vezmu, já to hodím do boileru, ale nikdo nechodí. A který dvě nevzal, nebo co? Jdu nosit. No, dvě? Tam jsou ty, jsou sáně. Ale kde? Naproti? Tam, na druhé straně, že jo, co jsou. Podle mě je nikdo nebral, jo. Já teda nevím teďka, jo, ale tady. Počkej, podívám se tady, ty dva. Tohle je vzatý. Tyhle ty podle mě nikdo nevybral. Jo, nejsou? Vykrafti. Tak se otvoří. Dobrý, já vám tady je dřeva. No, jsem chtěl vzít, ale dobře. Na co potřebuješ dřeva? Tohle už jsem vybral. Jako abych tě přinesl. Já mám teďka velký inventář. Tak co jsi měl to uli vložit, když už tady stál? No, tak já jsem myslel, že to máš na to kódy, ne? Jo, rozumím. Ne, stoj z Vejro. Jo, z Vejro. Pohlídej ho, Týmko, pohlídej ho. Jo. Dejte tam uhlí a pohlídejte ho, jo, ať mi tam nedáte ty vole. Jo, dobrý, super. Mám 5 masa. Dobrá práce, z Vejro. Gli, počkej, kam jdeš, Gli? Stoj! A co tady děláš s 5 masa? Do kuchyně. Ne! Do kuchyně! S 5 masa, a co budeš dělat, vole? Sandviče, vole, budeš dělat polívky, pijde ještě 5 a pak polívky. Až v noci se tý vrace, ono už tak odpívá, tak já ti pomůžu tam na těch 5 ještě. Jestli to bude sabo, tak je do Týmka, no? Nikdo jiný to sabo dodat nemohl. Pět masa to takzvaně, what the fuck, ty zahry. Jako i kdyby tam měl dvě, tak by to asi bouchlo. Asi už by to bylo, kdyby tady byly dvě. Takhle by neměl být Týmko, dobře. Okay. To byl Týmko. Já dřevo mám. A ty máš ty blabry, ne? Ty máš ty tuky. Tuhle. No, mám 5 a 4. Jo, tak teď mám 11 masa. A 4 a 5 tuků. Super. Musí vařit. Já mám další 5. Já ti tam dám to dřevo. Líp, do kuchyně. Mm-hmm. Už to je, jo. Tak to nemohlo být kuchář. Zase dívejte na sebe, pokud možno. Linhy, pojď se do kuchyni. Pojď ke kuchyni, Linhy. Ke kuchyni, pojď. Já jdu ke kuchyni. Protože pokud jeden vykázení, možná bude druhý kast. A jestli ne, tak může být mezi námi někdo z vás. No
tebe jsme neviděli moc, no, tak už mohlo zmát. Dobrý, tak aspoň já budu vědět. A zamkni se. Hele, a proč jsi běžel k boileru, když jsi sem přišel, Linhy? Co jsi jako chtěl, co jsi měl v plánu? Co máš za věci, co jsi přinesl? Co jsi přinesl? 20 dřeva mám, 2 ty sinew, 4 skrepy, 5 masta. Na tu kliku zmáčkni ečko. Dávaj dřeva. 2 masti. Nepotřebuješ dřeva na šipu? Na tu kliku železnou. Co nepotřebuješ mi dej. Tak. Vlastně no, potřebovat nebudeš. Okay. Ale reálně jo. No. Je tady velká šance, že je to někdo z vás jo, protože byly jenom jedny guly jo. A není žádný kill, jo. A co dělá druhým postem? Hele, Linhy mi pomáhal zabíjet ty duleně. Celou dobu mi zabíjel, abych vybírala maso předem. Okay. A Tymko... Ještě jsem zabil vlky, takže mám další. Vlky jste mnou, jo. A Tymko, ty jsi dělal co na lidi tak rychle, když jsem se vrátil? Craftil jsem tady sekeru a barel. Okay. Dal jsem ti tam 10 dřeva a 2 uhlíky. Jak to je pás polívka na zajedlou? A teď nevaříš? Vaříš? Zajedlou budou? Vaří. Nevím, co to bude, je to jedna... Ale jako, za... Takový malej čtvereček, neukazuje čas, jako ne? Zvejera, máš kolač, ne? Poznáš graf. Zvejera a Rev běželi na vrak, jo? Tak 2-3 sekundy. Ok, super. Zvejera a Rev v noci běželi na vrak. Mám tady polívky. Zvěra vypadal, dobře. No vyháš tam jen, nebo je vybar všechny a vyháš tady. Ok, tak vyháš. A hod nám tři jenom, nebo vlastně můžeš šest klidně a dvě do sebe lupni, pač máme no, druhou várku. Já, dvě rovno. Dáš mi jeden scrap, Linhy. Jak máme druhou várku? Dáš mi jeden scrap, Linhy. Já tam ten scrap použiju, já už nemám, já jsem všechny použil polívka. Na těch, jo. Já mám polívky, dvě, teď dej dvě Linhymu a dvě Mazimu. Dvě polívky Linhymu a dvě Mazimu. Ještě Mazimu máš. Mám dvě. Dobrý, já dvě mám u sebe. A teď Linhy by měl dát to maso blíž a ona může dělat rovnou várku. Já ti dám pět. Počkej, můžu tady vyhodit. Já ti to tady, já ti to vyhlázím. Máš je tam vyhozený. Ale dřevo nemám, jo? Dřevo už nemám. Je den, šup. Já ti dám dvě dřeva tady. Hlavně mám. Jídlo, ty přijdou další lidi a budou hladoví, jo? Kde, tak rychle, pomoz si Linhy asi. No, kdy dělá druhou. Kdy už dělá. Jo, dělá druhou, super, super. Nechod tady nic není, tady nic není, Linhy. Tady je jídlo, vole. Jo, well, ok. Na kost navíc, můžeme dělat paprický. Už se dělá druhý jídlo, já jsem se tady zamkla ještě. Klič není. To vypadá, že možná umřel impostor, protože umřel za strašně dlouho, jo. Možná jako se mu nepovedl útok a někde došel, umrzl. Neměl kde prostě přežívat. Dost pravděpodobně umřel impostor na přírodu. Aha, tak možná ne. Tak možná reverence s Vejrou. Tak já je dopustit, no. Respektive jednoho. Tam jít vyloučit Trevor rychle jiný ty volám. Co se stalo? To, že to poloučil. Co se stalo? Čuson nás otrávil na vraku a Rebe je trouba. Jste tady do polívky? Čuson otrávil vás dva? Vajo. A já dal Rebovi svůj antidote a on mě nebyl schopný udělat druhej. Polívky? Protože to Čuson ukradl. Pepa, co ještě dvě tam, jo? No počkej, a Rebe žije údajně, a proč se nevrátil? Hej, budem k ním, já jdu na to. Vždyť je to hezké, ale on se nevrátil, jo? Kdo? No Rev? Aha, kdo teďka? A teď Rev žije, jemu jsem dal svůj... Ano, a já to info nemám, kdo umřel? Počkej, mám jít ještě pro maso? Teď se pustil Čuson, můžeš mě už pustit. Klidně se puštím. A inženýr je kdo? Inženýr je... Fat je druhý.
běž těma polívkama, dej jednu a běž těma polívka rozdávat. Jednu mi dej a vem ostatně, běž jim rozdávat a sbírej další jídlo. Ještě jedna tam furt je. A tak si ji vem a běž za nima a rozdej jim polívky. Do. A hnedka sbírej další maso. A kde jsou všichni? Někde vlevo vepředu, na vraku možná. Tak co se stalo, Pazi? Druhý impostor mě nabejtil. Kdo ti nabejtil? Druhý impostor. Rozumím. Mi spamuje. Pomoc, tak já tam naběhnu. No a vle... A chci posem, že? Co k tomu mám dodat? Moje šlenec. Tři barely, víš co, připravený už. Jaj, a jako zajebal si rev, jo? No, tak jako z jedné strany na mě běžel týmko, mě zbývalo 10 sekund do spiritu a z druhé strany běžel revelové spitalo, to jsem měl dělat, nebo? Díky, teďka vím, že máš spirit a nemusím na tebe dávat pastě. Nemusíš, no, protože zdrám. Mazi MVP, Carlosi. Jaj. Carlos neví, jak ten zápas skončí. Carlos MVP. Kdo to běží, navigátor? Já. Fas se pustil, fas je druhý, jo? Pustil se. Já vím, já jsem ho zabil, když to zrovna. Neseš uhlí? Neseš uhlí nebo neseš nějaký? Já, 6 uhlí, 20. Let's go. Podpaluj rovnou, jo? Já to stíhám. Náš to tam a podpaluj. Chceš nějaký surky, jako skrapy, nebo na náboje? No, mě jsou k ničemu. Ne? Zapalil jsi to? Jo. No. Glee tady plave před náma. Glee? Jo, já jdu. Dobrý. Jdu s masem. Dobrý, super. A jenom tady ty dveře vepřou. Jak se může dostat dovnitř? Úplně máš dveře. Dřevo máte když tak? Protože dřevo nemám. Mě nabourám možná lehce. Nemám. Nepřihazuj, vole! Já. Však jdeš krásně. No nevím, vole, tam musím, já jsem měl, že musím, už další nedávaj pro jistotu. Nemáš nějakou podpultovou polívečku? Mám jednu podpultovou. Mám jednu, mám pojď. Mám tady, ale nemám dřevo na to, jo? Tady u postele. Myslím, že jsem slyšel vodu. Kdo jde lodi? Kdo jde lodi? Já. A proč nemluvíš, když jdeš na loď? Podpalí kuchyň, prosím tě. Podpalí kuchyň, Linhy. Já, jdu. A podpal hlavně ty jiglí, jo. Ne, opatrně, vole. No já to koukám, to je nějaký překvapko. Vyšel nad pás. Kdybych chtěl přihazovat ze zhora, tak... Mám spoustu hlíku, tak to tam najebu, ale zatím nebudu zapalovat. Počkej, já se podívám. Za jak dlouho jsou... Jo, nemáš lanternu? Mám. Tak mi dej v kormidlu. Dobrý, a ty podpal. Dej mi kormidlu, lanternu podpaluj. A nechoďte k tomu komínu, jo. Podpal to. Tam dělal by mi. Děkuji v pohodě.
No fast a čusan. Já vím, že jsou to oni dva, no. Je to fast a čusan, jo? Ano. Víme, víme. Dobrý. Já jenom, že jste tady na tým katak. No právě, nechápu, no. Klíček chceš někam? Klíček mi jde ke kormidlu. On zahřej se, počkej, běháš ve tmě, zbytečně přijedeš do teplo. Pak budeš, vole, to řešit teplo, vole, ve dne. Já jsem viděl, že to hoří a vole, že ty jenom zmatkuješ, vole, a vole, to neužívalo. Ne, já myslím, že jsi vyloučil. Dobrý den, my tady projíždíme jenom, jo? Dobrý, dobrý. Veze tady impuls prý, jo? Nevíte, ty jsi pepega. Nevíte, kam je na Amsterdam? Pěkně, no. No, na Amsterdam. Dohle, tady máš, tady máš, vle, tady máš. Dáme zvejra, pojďte dát kódy. Děkuji, očkej. Hele, já mám dva kódy, půjdeme otevřít? Můžeme, můžeme. Jak jsme na tom spapání? Já mám taky dva, jo. Mám spoustu polívek. Pojď díky, kdo potřebuje heal? Já mám možná i tři, jo, já jsem bral nějaký. Kdo potřebuje heal? Chceš polívku? Nikdo? Dávej, dvě. Otevřeme, nepotřebujete heal? Nikdo? Ne. Já jdu vodem k nám dát svůj kodík. Bacha. Tady je... 3 je 0. No. Čtvrtý je 6. Čtvrtý je 6. Vole, kdo se tam tak nadspal do prdele? Máme zmazem stejný kód, no. Dobrý, máme všechno. Jo, dobrý. Máme, dobrý. Uho! Pustili se, jo? Kdo se pustil? Nepustili, vole, smadoři trezor. Co to polívky mám ještě? Ne, oni se pustili. Já vemu jednu, gli. Gli, kam utíkáš? Kdy? Tady jsem. Tak polivky. Já bych se chtěl jednu lidskou, prosím. Jednu lidskou. Pojďte na médiu a nechte Matyho hlídat loď. Jo, minule se mi to povedlo. Máte? Nemáte někdo ingotku? Ne. Já mám, dobrý, nepotřebuji nic. Dobrý. Vemte se, počkej, u kuchyně vemte střikačku. U kuchyně střikačku někdo jednu. A běžte. Jasně. Osem. Mám klíč jeden, máte, jestli jsem mám klíče, nechte mi klíče ještě neotvíraný, když tak. No? Teď jo. Nevadím. Teď jsi říkal? Říkal, že jsi dal jednu lidskou, mám pocit. To je pepík.
Co? Co to je za mířidlo? Čím mám mířit? Čím mám mířit? Laparev nechtě. Tak jo. Já nemám nic. Dobře. What the fuck? To je, jak to můžeš na hit? Haló, haló? Je nás odskotaný. No. Čo jsou nás odskotaný? A druhý je mrtvý. No? Je tady nás odskotaný, jo? Je za lodi. Vzadu. Pojď. Ne, ty hovno. Asi je noknutej. Nevím, je tady mlha, nevidím ani hovno. Jo, je. To za chrapňa. Asi je dead. Jo, je. Tvoj. Nechoďte do boileru, tam je ta. Od pastičky. Aha, on je odpadl prostě do boileru. Dobrý. Tak jdeme opravovat. Hřebíky, děláš nějaký tým, mám 5 dřev. Jo, já mám 9 hřebíků, 10 dřeva. Tak pust mě do toho, já to vezmu jenom. Máš tam krev. No to svolá, tam nechal skrep. Nemám dřevo na zapálení. Yes. A mezi má mám hlad. To... Tak to je typická žena. No, no. Asi tam nemůže být sabo, že? Ne. Kde se můžu zemřet? Kapitán, doprava, jo? Tady se zase, tam máme doprava. Přijazujte, co máte. Tam doplej. A potřebujeme co sníst? Nepotřebuješ, že vyjíždíme už. Já mám hlad. Já tě rozumím, Kli! Ale už jedeme pryč. Já nechci, já mám hlad. Jsi tady napracuj nějakou mrtvolu, tady nahoře je mrtvola nějaká. Vítaj, máš hlavu. Nechci. Tak jo. Či to je? Je nahoře. To je tak jo. Napracuj si fazíka. Zera je tři po mně. Aha. Je možný, že jsem to trošku přepálil, protože jsem koukal, co mi píše Káťa. Omluvám se. Dobrý, jo. Dobrý. Paráda. Já tam nás za všechno, co jsem měl, jo? Máte ještě něco? Já mám dva šroubky. Já taky. Dva šroubky hážu tady u toho. Mám něco na do pojezd? Ale mám mušketu, s šroubkama má... nedojeme, jakoby. A kdo umřel? Mušketa to nestačí. Jedna já jsem zemřel. Tak to je... Nevím, máte někdo uhlí nějaký? Ale tak... Ne. Vybou kotel, že jo? Jestli nemáme dost, tak počkejte, další ten si vezmeme zleva, sorry, omlouvám se. Jako já mám dvě stekery a pět dřeva, no. Tu... Jo, to tak mi pojď. Takzvaně, Gli říká, mám hlad a tady v kuchyni. 1, 2, 3, 4, 5, 10, 12, 13, 15 masa. Mám Gli má hlad. Čemu jsem tam dala? Gli má hlad. A nemám dřevo, to zapálí. Jedete? Můžu, no. Běžím. Dobrý, no tak super. Prostě Týmko to zapálí a nic. Ale však já kormidluju! Dobrý, tak tomu, tak dobrý, tak dobrý. Prostě. Pojďte tam myškety. Co tam? To kdo střílí? No. Já nevím, mazi vole, tam zase čumí do... GG.
GG. Posledňáček. Kdo je to? Jo. Jo? Já mám dost pro dnešek. Jo, takhle glíme, pochopila, já jsem myslel jako, že je... GG. Čusík. Čau, Věru. Nešlo nic. Dobre, majte sa, čaviny, baviny. Čau, ahoj. Čau.